Necelá minuta nás dělí od pokračování tohoto závodu. Julian Schutter se chystá. 24-letý Rakušan. Tak je na trati PES. Teď je na trati PES a to bude. Já jsem doufal, že ten záběr byl mimo trať. Mimo trať. Ne, je to tady přímo pod a tamhle ho vidíme, ano, vidíme pod Karčentínou. Markus Waldner toho psa vidí přímo z té své hrany. San Pietro. No to může být na dlouho. Teď tam ještě jela jedna tyč. No, teď možná přijdou do akce vyhlášení italští horští myslivci, kteří by snad mohli zvíře nahnat mimo trať, ale chudák pes. No, tak samozřejmě smích na jedné straně, na druhé straně, ale určitě bych řekl velmi slušný stres právě tohoto psa, který běží po trati, on vlastně běží i ve směru jízdy závodníků, ale teď je na San Pietro. No, se čtyřma nohama se to přeci jen krotí s nás, než se dvěma. Pořád v těchto místech Marko Odermatt na lyžích vypadalo něco lépe než nebohé zvíře, ale myslím si, že je to zajímavá vložka do závodu. No jenomže co s tím? No, je to těžké, protože ty sítě jsou samozřejmě v jednolitém pásu po celé délce trati a dostat zvíře mimo, dostat psa mimo, tak myslím, že doběhne až do cíle. No, já myslím, že v podstatě nikam jinam běžet nemůže. Protože ty sítě jsou skutečně po celé délce trati. No je jisté, že mezičas mu započítán určitě nebude. Těžko říct, možná, že právě tam. Tamhle vzadu Johan Claré. Ten pes teď už musí být neuvěřitelně vyčerpán. Nevím, jestli se s tím někdy Markus Waldner ve své kariéře ředitele závodu setkal, protože tohle je opravdu nezvyklá záležitost. A bohužel ten nebohý pes je pochopitelně vyloženě ztracen. Ten skutečně neví kudy kam. No a na tohleto žádné příručky a instrukce FIS určitě nemá. Tady je mezera v síti, ale opět bez problémů tu mezeru ten pes minul. Tak Marko Odermatt už bude v klidu a v pohodě poskytovat v cíli rozradostněné rozhovory. Ale chudák teď Julian Schutter. Já myslím, že se režie přenosu už rozhodla nezabírat toho psa, protože se z toho pomalu stávala groteska. Lehce dehonestující italské organizátory tohoto závodu. Tak je jisté, že ten pes někde musel najít nějakou skulinu v oplocení. No já myslím, že to jisté není, jenom ho prostě nemusíme vidět v záběrech. Tak určitě našel skulinu, kterou se na trať dostal, to je teďko jisté. A ano, trať volná. Slyšeli jsme to z úst Markuse Waldnera do vysílačky. A Julian Schutter bude moci za chvíli vyrazit se startovním číslem 34.